Cauteludia nezabudnite pouzivat sacis rautsemlikeho versus bonekoma agmas peniace agmoces ma podporit akcesi kupis klens bonatom to kanal. Kristiano, jsem poslal už žádost, my jsem připojil do lobby. Hansen, kde pak si Hansen? Zdar bro, jdem na ty dua, hele, jdem na to. Můžeš tam dát jiný. Ale tady psala moderátorka, že si prej sebou psala teda, že prej jsi mi dělal do moderátorky. 2000 years later. Co? Ty jsi mi prej dělal do moderátorky, prej do holky jsi mi prej dělal, jak to je? Ale klidně to řekni, pojď, ale pojď. Yes. Yes jo, a ona je pěkná, to bys taky líbej byl Ninky včera psal, ne? Jo. Ty jsi natlustý jo? Jako taky se mi líbí, když je holka prostě krev a mlíko, to je jako pěkný, to já si, to já taky mám rád bro, ale jako zase jako odsaď pocaď jako bro jsme, no. A ty máš teda co za problémy teda jakoby, ale jestli to můžeš takhle jako říct. Já nevím. Jaký máš teda ty problémy, jsi to nějak vypisal včera a byl bys to takový do videa chlape? Jsi tam Hanson, Hanson, ale mluv Hanson. Jojo. Dejchni si tam, jestli tam něco máš, bro. A jdem na vin, bro. Ale Tinko, on říkal, že je prej na tlustý, jo, takže... Takže asi nejsi jeho typ. Jo, Hanson, ty tam vydáváš docela strašlivý zvuky, ale ty si tam u toho koupeš v bezénu, ale bro. Ne, to je štěrka. Jo, ty jsi tam jako hodil úplně voice crack, bro, jsi v pohodě? Jo, jo. Kdo tě kropí bro a krevu ho zpátky, nech to retard na pokoji, vole ty p***. Na pustění můžete kluci, viď to, co? Ne, vykropím, neboj se Hanson, pojď, já to tady krevu bro. Já tě nechám, vole, bych ti ubližovali, jo? Chci zbraně. Nechci, mám bro, ale pojď, pušuj. A ty máš jako nějakovej důchod, jestli to chápu správně. Jo. Invalidní? Jo. Jak jsi to udělal, vole, to si taky, vole. Ale bacha Hanson, bacha jo. Ty vole, no, Hanson, co se stalo? One knock Hanson, pohode bro. Mám to Hanson, mám to v klidu. V klidu Hanson, v klidu. Jako, máš to jako odmala, jakoby ty problémy. Ty jsi psal, že máš něco prej s plícema, nebo co ti praskla plíce, nebo si říkal, něco jako jo. Ty píši, že tebe prej jede tělo na 4%, ale. Že jakoby máš to můj respekt, že hraješ Fortnite, protože hraješ líp než většina tady lidí, co tady na mě koukaj. Jo. Že tebe teda odpojil od přístroje, jo Hanson. Jo. A jak jsi dlouho takhle na svobodě, jako chlape? Ale máš revive chlape, hlavně v klidu, hlavně dejchy. Kdyby jsi jako třeba měl jako nějakou zástavu, tak řekni a dáme pauzu, jo, v klidu. Kdyby jsi jako měl nějaký zdravotní potíž, tak řekni, dáme si chvilku pauzu od té hry, jo. Díky za užití. Za zneužití nebo, a hraješ ještě něco jiného než Fortnite, hele. Jo, GTA 5. GTA 5, jo? Jo. A myslíš, že jde za airpit, ale lomeno mi trhám mu nos, třeba něco taky, jo? Počkej, ty hraješ taky. No já hraju GTA Rob, no jasně, hraju. Co se posrali, ne, co to je? A tady jenom jezdí na dinosaurovi. Co je, vole, záchvat, vole, chceš tabletu, nebo... Nějaký podvodník na seznamce, jako by tě zneužil, jo? Ne. Ty jsi mu poslal peníze, aby ti poslal fotky, že jo? Hanson, ty jsi dobytek teda, ty seš dobytek. Jak to teda bylo na ty seznamce teda, hele? Ty jsi seznamoval s holkou na seznamce. Ale to je nejhorší věc, na seznamce jsou ty nejhorší holky, to jsou největší buračky v hlavě, to jsou holky, které jsou úplně mimo, neví co chtěj. Jo no. Jsou úplně mimo, to je nejhorší. Máš jako nějakou holku rozjetou, mě tady psala právě v chatu Týnka, že prej si s ní docela psal, hele. To už někoho má, prej. Ona už někoho má, jo. Ale to není překážka, ale. Nic si z toho nedělej, hele. Vždycky může být lepší. To je v pohodě, hele. A máš jakoby takhle kamarády, hele, takhle? Nebo tě odsuzují za to, jaký jsi, ty hajzlové, hele. No. Tady ve hře, tady, no.
je to, tady nadávaj no, hodně. Nadávaj ti jo. No. Ale vůbec si toho nevšímej, hele, vůbec si toho nevšímej. Buď svůj sám sebou a pro každého prostě člověka se najde v životě někdo, kdo je mu souzený a s kým prostě se najdou sami v sobě. Ty. Jo, tak to jsi myslel, hele, špatně, já jsem úplná socká. Teď já se hlásil jako k policii a čekám na výsledky přijímacího řízení a jdu na policii, teďkon. Už se směš, ty vole, kouzeně, co bude směš, ty vole! Já si vždycky myslím, že jsou boha. Kotej, mastíš, ty vole! No nejsem bohatý, teď ty vole, youtuberi jsou největší socky, teď většina youtuberů chodí do práce. Ale já tě nechci jako moc rozesmívat, aby jsi jako třeba jako nezastavil jako chlape, jo? Kde seš? Motor! Tady! Ty pičo. Motore, drefil mě motor! Do prdele. Počkej, jdu za tebou. No je tady, počkej. Je tady u mě motor? Do píč. Já počkej, jdu za tebou. Tak my nevyhrajeme motor, no, to je v prdeli, to je v prdeli. Počkej, tam tě jdu, už jdeme. Ale nebuďte tak... Čau? Hej. Čau. No, čau? Co to je? Hej, To jsem já? Kdo to je? Jitko, který se mnou hraje. Hej, Jakube. Zajzal, vole. Můžeš se prosím odpojit? Tak jo. Vem kartu? Jako ne... Ne od toho, ale... Tvoje máma, no. Vem mi kartu Hanson, hele, máš kartu? Jo jo. To mě podzvednout, ale nebo tak řadní kámošu jde s náma potom, ale možná nás potom tria, jako ve třech, víš? No. No. Ahoj Matej. Harry Caesar. No čau kluci, tak dáme potom skvady kluci. Jo, já jsem Matej ho přidal a hned se mi tady objevil. No. Tak dá, a vy se kamarádi od tady Christiana Hansena, jako od Motorloada. A jak se ty jmenuješ? Já jsem Filip, ahoj! Ahoj! Nedi! Tak pojď do lobby, hele Hansen, jdeme rád s klukama teda! Doufáme, se ti video líbilo, nezapome dát like a odbrme mi klin pod pojky lens vím tady na YouTube nebo do unati na kiku kdy už jsme u toho píchy na kikam mi dač taky follow napi mi nehak hezky komentá. Pozdravuj mamku!